Ve Valašském Meziříčí se uskutečnil první ročník mezinárodního fotbalového turnaje kategorie U11 pod názvem Valmes Cup 2016. Ve dvoudenním klání bojovalo o titul 16 českých, 7 slovenských a 5 polských týmů. Patříme nyní k těm top turnajům v České republice, kdy se řadíme na úroveň Ondrášova Cupu a podobných turnajů, které se konají v Německu. Na startu nechyběla družstva zvučných jmen, jako například Sparta Praha, Dukla Praha či Sigma Olomouc a řada dalších. Mnohé z týmů startovali ve Valašském Meziříčí již v loni, kdy proběhl 0. ročník turnaje. Hlavne tá kvalita sa nám páči, lebo tá je tu vysoká, ešte je lepšia ako minulý rok. A hlavne priateľstvo, ktoré medzi nami dvoma štátmi bolo, existovalo, stále to pretrváva a my sa radi vraciame tuto na Moravu. Domácí oddíl postavil do soutěže 2 družstva, neboť trenér měl k dispozici 24 mladých fotbalistů. Nakonec zahráli mezi sebou o 22. a 23. místo, takže podělili si to nakonec snad jediný manšaft, který si vyměnili na konci dresy, protože to byl poslední zápas, tak za to jsem rád. Při závěrečném ceremoniálu aplaudovala zaplněná tribúna všem týmům, byť zvítězit mohl jen jeden. Třetí příčku vybojovala Zbrojovka Brno. Medaile a poháry za 2. místo v turnaji putují do polské Legie Varšava a z vítězství se radovali mladí fotbalisté Dukly Praha. Kromě vítězných týmů získali ocenění také nejlepší jednotlivci. Trofej přebírali z rukou muže nejpovolanějšího Pavla Vrby, trenéra české fotbalové reprezentace. Každý turnaj pro tuto věkovou kategorii je hrozně zajímavý. Jsem rád, že se najdou lidi, kteří ten turnaj organizují. Já jsem tady už byl minulý rok. Letos znovu vidím, že účast máte stále stejnou a silnou. Myslím si, že asi čím díl ten turnaj bude probíhat, tak tím to bude pro ty mužstva zajímavější a já vám samozřejmě přeju hlavně, aby vás všichni podporovali tak aspoň jak teď, abyste ty turnaje mohli pořádat, protože samozřejmě bez té podpory různých lidí a samozřejmě bez těch lidí, kteří se kolem toho točí, by to určitě nešlo udělat. Má spokojenost pramení hlavně z toho, že slyším od trenérů, diváků a všech rodičů tady jenom potlesk na to, jakým způsobem na Valašsku probíhá starost o mládež. A všem se to líbí, takže já jsem plně spokojen.